Takže ojcičky, v dnešním videu tady máme taste test. Taste test já jsem tu limonadu nikdy neměla. A je to příchuť jablko, pomeranč, mango a nějaký, nevím, nějaký další ovoce, ananas a pomelo. Takže jdeme na to. Oh my god, to je dobrý. Oh my god. Dobrý to je. To je dobrý. Ochutněte to. Já to doporučuji, to je dobrý. Bye bye.